Takže dobrý den, dámy a pánové. Dneska je 27.6.2020, 15:35. Já se jmenuji Kamil Šperka a jsem velitelem hasičské jednotky z Velké Bystřice a pokusím se dneska odmoderovat tady tuhle velmi vzácnou pro hasiče z Velké Bystřice záležitost. Takže já si myslím, že můžeme začít. Jednotko Velké Bystřice. Pozor. Vyrovnat. Pohov. Takže dámy a pánové, ještě jednou vás vítám ve Velké Bystřici na velmi slavnostním dnu pro hasiče z Velké Bystřice. Vítám děti, vítám bratry a sestry, kteří nás přijeli podpořit. Vítám samozřejmě hosty, které představím o chvíli později, protože teď vám řeknu, proč jsme se tady vlastně setkali. Dnes se pro hasiče z Velké Bystřice odehrávají tři poměrně dost zásadní okamžiky. Jednak je to předávka tady toho krásného zásahového auta, jednak je to v podstatě také předávka nového hydraulického vybavení a zmiňuji se o něm proto, protože to vybavení nebylo součástí výběrového řízení a ani dodávky toho vozu, ale o něm se budu bavit později. A zároveň bych vás chtěl pozvat do hasičské zbrojnice, která prošla ke konci loňského roku a začátkem letošního roku velkou rekonstrukci. A ti, kteří věděli a viděli, jak hasičská zbrojnice vypadala, mají možnost porovnat. Ti, kteří neviděli, tak můžou také porovnat, protože jsme si připravili nástěnku, výstavku, na které je vidět jednak postup, jak jsme postupovali při rekonstrukci hasičské zbrojnice, a jednak jsme si připravili malou fotodokumentaci, jak vlastně vznikalo tohle nové auto. Takže ještě jednou pěkné odpoledne. Já, pokud dovolíte, tak já se rovnou zmocním slova a řeknu si svůj proslov a své informace, které považuji za důležité, abyste v tento okamžik věděli. Tak začnu hned u těch financí. Takže tento vůz stál 8 109 000 korun. Financování bylo rozděleno na tři části. 300 000 korun jsme dostali od kraje, děkujeme. 2 500 000 korun jsme dostali od ministerstva vnitra z fondu zábrany škod a 5 309 000 korun zaplatila Velká Bystřice z vlastní kasy. Takže já bych chtěl velmi poděkovat všem institucím, které uvolnili peníze pro tento hasičský vůz. A já, když jsem přemýšlel o tom, co vlastně dneska budu říkat, tak já jsem se rozhodl, že budu jenom děkovat. A já to vezmu hned od vrchu. Takže já bych strašně chtěl poděkovat panu starostovi a místostarostovi Marku Pazerovi a Ivo Slautínkovi za to, že když jsme kdykoliv přišli v průběhu stavby toho vozu s jakýmkoliv problémem, nikdy nás nenechali na holičkách, jak se říká, a vždycky jsme řešili problém a vždycky se vyřešit podařilo. Rád bych poděkoval radě Velké Bystřice, která uvolnila finanční částku nad rámec přidělení rozpočtu pro rok 2019 na dofinancování rekonstrukce hasičské zbrojnice, protože asi to znáte, jak to je, když začnete bourat něco starého a pak se vám to napaluje a napaluje, čili bylo potřeba další peníze na dodělání celé rekonstrukce. Chtěl bych poděkovat zastupitelstvu města Velké Bystřice, protože jednak tomu minulému a jednak tomu současnému, protože jako minulé zastupitelstvo jednoznačně jednohlasně potvrdilo částku na pořízení nového vozu a současné zastupitelstvo to podpořilo opět jednoznačně. Chtěl bych poděkovat všem klukům z hasičského našeho sboru, z naší jednotky, protože v průběhu dvou let, to je vlastně dvouletý projekt celé to auto a opravdu jsme se najezdili velmi mnoho kilometrů, spoustu hodin, když jsme jezdili ke sborům, které tento vůz mají nebo podobný, když jsme zapisovali, co bychom tam chtěli. Věnovali se tomu, opravdu v jednom člověku tohle zvládnout se nedá a byla to opravdu týmová práce. Chtěl bych poděkovat hasičskému záchrannému sboru Olomouckého kraje, protože když jsme nevěděli odpovědi na otázky, které nám dodavatel posílal, tak jsme vždycky věděli, kam zajít a opět veškeré informace, které jsme potřebovali vědět, tak jsme měli. Chtěl bych poděkovat samozřejmě dodavateli firmě VIS, která nám tento vůz dodala a která vždy vycházela nám vstříc, a to i v souvislosti s různými nestandardními úpravami, které jsme během stavby celého vozu chtěli udělat. A teďka tady mám takovou opravdu zvláštnost, protože já jsem si schválně nechal to vyprošťovací zařízení zvlášť, protože tohle vyprošťovací zařízení je z většiny financováno formou darů.
řekl bych tomu takovou jako zvláštnost. V Bukovanech existuje člověk, který, když jsem se s ním bavil, je to asi tak půl roku zpátky, tak řekl, hele Kamil, já bych vám něco koupil, bylo by to řádově třeba kolem šesticiferné částky. A mě ani napadlo, že bych dostal v ten okamžik impuls, pomocí kterého jsem pak oslovoval, a to samozřejmě i s dalšími kolegy ze sboru, další a další instituce, a nakonec jsme shromáždili částku, která byla majoritní k tomu, aby Velká Bystřice doplatila zbytek. Čili my vlastně máme zde fungalové zařízení, vyprošťovací, akumulátorové, které v mnohem zkvalitní celou naši práci. Není potřeba celý agregát, není potřeba hadice, můžete to vzít a můžete jít. Já bych poprosil kluky, jestli mu mohli udělat malou ukázku ještě během té mé prezentace. Tak bych vzal 4 borce, jenom aby lidé viděli, jak to funguje, jak to pracuje. A poslední věc, kterou bych chtěl ještě zmínit, je právě rekonstrukce hasičské zbrojnice. Jsem strašně rád, že kluci z jednotky ještě pořád do hasičky chodí na ty pravidelné střely, protože já tam po nich chci neustále nějakou práci. Já věřím, že to období, které prostě teď tady bylo opravdu půl roku, možná rok, že už je za náma, že teď začneme se opravdu věnovat jenom té hasičské záležitosti a že budeme moct věnovat se opravdu jenom našim věcem. A ještě bych tady kluky, kteří budou dělat nějaké předvádění, chtěl upozornit, že pokud budou pracovat s hydraulickými vyprošťovacími zařízeními, budou používat také veškeré prostředky ochranné. Tak a na hasičské zbrojnici poslední informace. Takže rádi vás všechny přivítáme na hasičské zbrojnici, kde jsme si pro vás připravili malé pohoštění. A opravdu vás rádi uvidíme, když se přijdete podívat a koupíte si u nás nějaké občerstvení, které opravdu jsme letos vyřešili formou symbolické ceny. Takže tolik asi za mě. Jsem jistý si v tom, že jsem zapomněl říct půlku věcí, které jsem chtěl říct, ale v tento okamžik předávám mikrofon v první řadě Markovi Bazerovi, starostovi města, a děkuji vám. Pánové a dámy, dobré odpoledne ještě jednou. Já myslím, že Kamil řekl snad úplně všechno. Na mě zbývá opravdu poděkovat našim hasičům, protože ti si taky na tom autě odmakali spoustu a popřát jim, aby to auto sloužilo, aby mělo co nejmín práce, ono samozřejmě práci mít bude, ale aby mělo co nejmín tragických událostí a aby prostě všechno fungovalo. A samozřejmě taky musíme poděkovat zastupitelstvu, že mělo tu chuť dofinancovat těch 5,2 milionů korun na to, aby jsme to auto mohli pořídit. Tak já ještě předám slovo kolegovi místostarostovi. Já myslím, že podle protokolu bychom měli předat slovo panu hejtmanovi, protože Olomoucký kraj se také podílel, tak já dám s dovolením přednost jemu. Dobrý den, dámy a pánové, pane starosto, všichni vážení hosté. Já jsem velice rád přijal pozvání sem mezi vás dneska, protože teď se ukázalo zrovna nedávno, jak jsou pro nás, pro všechny hasiči důležití. A když jsem přijížděl do Šumvaldu a viděl jsem, co se tam odehrává, kolik je tam hasičů, a v průběhu toho týdne, kolik se tam vystřídalo jednotek dobrovolných hasičů, tak to byla ukázka toho, že prostě držíme pohromadě. A já jsem někde v televizi řekl zrovna, že umíme táhnout za jeden pro vás, když nám teče dobu. Tady to bylo doslova a o tom není vůbec pochyb. Takže já bych vám chtěl popřát, aby toto vozidlo sloužilo, abyste se z výjezdu vždycky ve zdraví vrátili. Chtěl bych poděkovat vedení města, protože to nemá každý tak nastaveno, že město podporuje hasiče takovou měrou, jak tady ve Velké Bystřici. A myslím si, že dík si zaslouží taky vaše rodiny, protože tomu hasičení se musí věnovat. A ono to není samo sebou, takže bych chtěl poděkovat i vašim manželkám, partnerkám, rodinám, protože když oni mají pevné nervy, tak vy tu práci dáváte a máte na to klid. Tak já myslím, že všechno podstatné bylo řečeno. Já bych především chtěl poděkovat našim hasičům za tu práci, kterou dělají, protože je potřeba si uvědomit, že oni to dělají jako svého koníčka, dobrovolně, bez nároku na odměnu ve svým volným čase, a ve chvíli, kdy je nám opravdu těžko, tak oni jsou vždycky připraveni. Dokonce se zavázali k té akceschopnosti do 5 minut a já jsem na to strašně pyšnej. Já jsem pyšnej na to, že máme takhle moderně vybavenou jednotku, takže nezbývá, než zvolat Viva Bomberos! Pane hejtmane, pane starosto, dámy a pánové, jsem velice rád, že
po těch podivných posledních měsících se mohu účastnit takové velice příjemné akce, jako je ta dnešní, kdy se uvádí do provozu nová cisterna. Chtěl bych poděkovat městu Velká Bystřice za to, že našlo tu odvahu, nebo respektive vedení města našlo odvahu a podlehlo tlaku hasičů a šlo do tohoto projektu. Chtěl bych poděkovat ministerstvu vnitra a Olomouckému kraji za finanční podporu a chtěl bych poděkovat samozřejmě zdejším hasičům za jejich úsilí právě při dosažení na tento krásný vůz a při jeho přípravu. Jestli se nepletu, tak je to druhé vozidlo tohoto typu a této velikosti v rámci Olomouckého kraje. A jsem rád, že ho máme takto blízko Olomouce, protože zdejší jednotka, která je v kategorii EPO 2, tak je nedílnou součástí plošného pokrytí Olomouckého kraje jednotkami požární ochrany a skutečně patří mezi opory v tom našem úsilí. Dneska skutečně se stírá ten rozdíl mezi profesionálními a dobrovolnými hasiči a jsme skutečně jeden tým, který táhne, jak říkal pan hejtman, za jeden provaz. Já bych chtěl popřát obyvatelům města Velká Bystřice a samozřejmě celého regionu, protože ta jednotka zasahuje v dosti velkém zásahovém obvodu v rámci kraje. Tak bych chtěl popřát všem, aby se mohli na hasiče a na jejich techniku maximálně spolehnout. Takže ať vozidlo slouží na 100%, ať tráví co nejvíce času v garáži, ale když už ho bude potřeba, tak ať je u prospěchu občanům. Děkuji za pozornost. Rádi jsme pozvali pana Hruško jako za dodavatelskou firmu, aby nám tak něco řekl. Dámy a pánové, ještě jednou dobrý den. Děkuji vám, Nina Slavno. Co bych vám chtěl popřát? Samozřejmě pár slov jenom za výrobce. Aby vás nikdy tato technika od nás nesklamala a pokud borci tady hasiči vědou na nějaký zákrok, tak aby se vždycky vrátili živí a zdraví. Ano, protože to je to nejdůležitější, aby hodně nebo každému pomohli. Jo, to, protože to je podstata toho jejich zákroku, když někam jedou. No a aby vám to vozidlo dobře sloužilo, tak já vám musím předat takzvaný slavnostní klíč, který mám tady v kapse. Takže prosím, předám ho panu starostovi. Pane starosto, předám vám slavnostní klíč od vozidla, ať vám dobře slouží. Děkuji za slovo. No? Takže já přijímám, děkuji pane starosto a budu se o něj samozřejmě patřičně starat. Tak a teď už může přijít na řadu slavnostní akt pana paráze. Slovy, mám za úkol požinám této nový všemi nejnovějšími výdobytky vědy a techniky prostředek určený pro ochranu a záchranu lidí a jejich majetku. A protýkám, že v nových souvislostech, že toto nové auto a jeho vybavení je tu od toho, aby bylo rychle a bezpečně u všeho, co vyžaduje lidskou pomoc a péči, tím taky myslím přírodu a kulturní a výchovní dědictví. Nyní dovolte, abych přistoupil k splnění svého poslání. Milost našeho Pána Ježíši Krista je s vámi ze všemi. Pane náš Bože, stvořil si svět a podílně si ho uspořádal. Všechny živly si dal do služeb člověku a životu. Oheň dává světlo, teplo, daví a třídí. Může být však smrtelným bezpečím pro člověka a přírodu. Prosíme tě, sešli své požehnání na všechny, kdo budou toto auto a jeho zařízení ve službě běžným používat. Zdali na nás od každého neštěstí a dej, ať jsme vždycky připraveni pomoci a službě běžným. Prosíme to skrze Krista našeho Pána.